Kreslí je už půl století. Ano, skutečně. 50 let maluje čtyři postavičky nejslavnějšího českého komiksu. Fifinku, Mišpulína, Pindu a Bobíka. Fifinka dokonce porazila české prezidenty. Známek s ní se prodalo více než známek s Václavem Havlem nebo Václavem Klausem. První příběh a sešit čtyřlístku vyšel v roce 1969. Od té doby se na něm protočily nejméně čtyři generace. Když jste děti, kupují vám ho rodiče, pak ho přestanete číst a nakonec ho kupujete svým dětem vy, říká. Autor čtyřlístku, ilustrátor Jaroslav Němeček je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu zdraví Lucie Vopálenská. Osobnost plus. Pane Němečko, já začnu trochu od lesa, od nečtyřlístkové tvorby. Aha. Protože vy jste dělal i lecos jiného. Máte na svém kontě pochopitelně omalovánky, knížky, pohlednice, ilustrace, leporela, mnoho jiných kreslených seriálů, ale také jste se věnoval keramické činnosti. Jak jste přišel k té keramice? Keramice jsem došel tak, že po sedmi letech čtyřlískovského kreslení jsem měl pocit, že by to chtělo pro výtvarníka zase něco jiného. A protože jsem měl kamaráda Petra Poše, který měl další kamarády a odvedli mě do keramických dílen na Smíchově. A tam jsem poznal tu krásnou materii, tu hlínu, z který se nechá vytvořit úplně všecko. A to mě okouzlilo a musím do dneška vzpomínám, na ty lidi, kteří byli ochotní si se mnou hrát a plácat si, protože oni měli samozřejmě svoji práci, to už byly a takový. A, ale mm -hmm. na černo, když vy, jestli znáte pec keramickou, tak když byla prázdná, tak dozadu dali moje pajdoláky a zakrýli to vlastně těma spejma, Pracovníma záležitostmi. Vy jste řekl, to bylo to, jako mm. čím, že, jak jsem k tomu přišel. A objevoval jsem ty lidi, kteří točí na kruhu a, a dělá se z glazurama, jak se ty barvy měnějí. A... Já vím, je to paráda. Ale no. vy jste řekl zajímavou věc, že po sedmi letech kreslení čtyřlístku. jste cítil, že to chce něco jiného. Co se stalo po těch sedmi letech? To bylo rok 76, řekněme. Co se, co se přihodilo? A ptám se proto, že vlastně teď víme, že malujete 50 let no, kontinuálně ano. a asi moc neodbíháte. Tak tam, tam Já se myslím, něco. Že to není daleký odbíhání, protože když jsme se pustili, máte na mysli film? Tak ten. To nemáte na mysli. Ne, my jsme, pořád se ještě chci zeptat, pořád, pořád mě zajímá, proč jste vlastně začal s tou keramikou. Vy jste si potřeboval od toho čtyřlístku na chvilku odpočinout. No to jsem si myslel, ale, ale, ale děti, které měli rádi čtyřlístek, tak uh, by mě roztrhli, to, nešlo to udělat. Takže já jsem vždycky kreslil příběh a potom jsem měl 14 dní volno a to volno jsem vyplnil tím, že jsem dělal keramiku. S manželkou jsme si koupili chalupu, zříceninu, tu jsme si trochu opravili a to první, co jsme si tam postavili, to byla keramická pec a já jsem tam vždycky v té volné době, no řekněme, tvořil nějakou, nějaký keramický věci a Měl jsem štěstí, že my tu chaloupu máme tam, kde bydlí čtyřlístek v Třeskoprskách, takže velice blízko. Díváme se na Bezub a to byla ta další jaksi inspirace pro, pro čtyřlístek, ale měl jsem štěstí v tom, že jsem tam poznal lidi, kteří byli z český lípy. Řekli, no Jardo, ty tady, jdej, ty je to pěkný, ty to tady máš po zahradě poházený. Uděláme ti z toho výstavu v České lípě a, a, tím se vlastně roz, rozběhlo to dál, protože ono je to, je to koníček, která pro mě... ta keramika. Hm? Ta keramika je koníček, ale je dost drahý. Hmm. elektrika, všecko, glazury, hlínu, všecko se vlastně musí schát. A ten klád vůbec schánět hmm. autem, plný auto, hlíny, někde... Takže horob, už to skončilo? Už to skončilo. U teplic. Hmm. Vy, jste totiž, vy jste došel až k tomu, že jste dělal třeba reliefy na Kachlová kamna, do Bavorska, jo, pracoval jste na Soše svaté v Rakousku, dělal jste uh, keramické stěny, uh, takže to už, to už potom Pak uh, už to uh, byla práce, byla to práce. Byla to práce a byla to práce dost namáhavá, právě jak e, připomínáte ty keramické stěny. Ty mě vedly k tomu, že jsem toho, e, nebo alespoň jeden ten motiv e, toho, že jsem přestal keramiku dělat, to, že mě začaly bolet záda a doktoři řekli, pane Němeček, tahat ty dlaždice, ty jsou 80 na 80, nebo prostě podle toho, co je potřeba. A to, ano, a manželka, když věděla, jak lezu do toho pece, ještě takhle si hodím mokrý hadr přes sebe a polívá vám vodu, aby jsme stihli termíny. No, takže řekla mm -hmm. a dost a já jsem s ní souhlasil a doktori řekli, ano, udělal jste dobře. A takže jsem se věnoval už jenom čtyř lístku. Hmm. První příběh a sešit, který vyšel 15. května 1969, měl název Vynálezy profesora Mišpulína náklad 30 tisíc kusů byl rozebrán a tak jste pokračovali dalšími díly. Toho třetího se prodalo už 100 tisíc. Z mého pohledu raketový úspěch. Ano, e, to tak. Pro vás nebo i pro lidi z vydavatelství bylo to překvapením? Bylo to překvapení samozřejmě, protože nikdo, ani já, nečekal, že by to mělo, ani, když by bylo druhý. Takhle, my jsme to, kres, já jsem kresl pohádkové příběhy, které měly vždycky o sněhurci a sedmi trpastýkách. Byla to taková brožovaná knížečka, nebo leporelo, nebo potom i prostorové pohádky, ale byly vždycky jenom jeden, jeden příběh, a kdykoliv to mohlo skončit. A tohle to bylo poprvé, co jsme doufali, že bude pokračování, a ono bylo. A čím teda ten raketový úspěch, velký úspěch, čím to vysvětlit? Byl tady hlad, Jeděcmi, byl to, byl, byl jistě hlad a, a jsme jediného předchůdce a jediného konkurenta, říkám to ošklivě. A, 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 ale my jsme dělali, my jsme kreslili, my, já, jsme kreslili pro děti. A Vy jste Kája, Saudek hmm. kreslil pro dospělé. Takže jsme měli rozdělený prostě ty svoje, tu působnost. A on si jel po a, a my jsme si vymysleli s manželkou, jsme si vymysleli ty figurky čtyři a a, a napsali jsme si to. Mně připadá, často přemýšlím o ilustracích pro děti, protože jaké ilustrace jsou oceňované na, já nevím, v soutěžích jo, o dětskou ilustraci, ale ne vždycky se líbí dětem. Vy jste asi vyhmá to způsob kreslení, který ty děti oceňují. Měl jste vím, že jste měl jakési vzory i tady v Čechách, jako pana, Ladu, a tak dále, ale pošil, nakolik jste pošilhával po cizině? Právě třeba po Disney Studios nebo tak po tom stylu kreslení. Ano, já, já vím, co myslíte, ale protože jsem, kre... nemůžu říct, že jsem pošilhával, protože jsem kreslil i pro mateří roušku a jako nevýbal jsem se tomu. A měl jsem nakonec, dneska když se na to podívám, tenkrát si to člověk, byl mě dva tak se neuvědomuje, jestli má nějaký růkopis nebo jako jít yes. za letím, To mě vůbec nenapadlo, prostě byl příběh a ten jsem nakreslil a Štyř lístek vlastně vzniknul opravdu tak, že jsme s manželkou vyjeli, já to vyprávím dost často. Hmm, do Itálie. <laughs> no do Itálie. A tam jsme e, e, prošli, mimo těch památek jsme prošli k a tam jsme viděli právě, jak se to dělá venku a jak to vypadá venku. A e, do dneška jsme... no to budu, abych, se, abych to nepřeskočil, vyšla no, velká kniha. Ale a tak inspiroval je... jste se tedy těmi kreslenými seriály ze západu? Ano, Můžu to tak. Můžeme ano, to tak říct. Ale nikoli tak, že bych, že bych jsme to obkreslili, ale chtěli jsme tam mít právě, zaprvé tam chtěli být bubliny, chtělo to být dobrodruhé, chtělo to být veselý prostě a tak dále. prostě. Takže jsme vymysleli něco, co se posléze ukázalo, že to je český fenomen. Hmm. to je taková čítanka. Říká Jaroslav Němeček, ilustrátor a tvůrce čtyřlístku, který slaví už 50 let a Jaroslav Němeček je hostem dnešní Osobnosti+. Plus. Ten čtyřlístek možná má více pravidel, ale já jsem si všimla dvou. Vždycky končí dobře ten příběh. Ano, protože v podstatě kdyby se to tak dá někdo říct. z nich zemřel, bylo by to no, smutné. to nejde. Ale většinou je tam jasný dobrý konec, happy end. A potom není tam žádné násilí. Tím se možná i odlišujete od jiných komiksů. Určitě teda stoprocentně od komiksů a třeba i mang pro starší děti. Čím to je? Bylo to od začátku programové, že násilí se budete vyhýbat? Já, já si to nedokážu jako, na toto přesně odpovědět, protože jsme nepřemýšleli o tom, jak to kreslíme, ale kreslili jsme to a vymýšleli jsme to. A kdyby nás napadlo, že se někdo z nich ztratí, utopí, možná, že bychom to i vzali prostě do toho, ale, ale protože. Jsme, říkám opravdu, s manželkou, se snažíme být příjemní lidé a máme to jaksi v, v povaze. Takže ten čtyřlístek vždycky měl ten děj příjemný a, a pokud s někým bojoval, tak to byl zádrhel, ale vidíte, hmm. ten zádrhel nám tam ze začátku scházel, no takhle, ze začátku se nám objevil, ale pak jsme ho vypustili, když k nám přišla paní Štíplová, co by textařka, a ta byla, ona byla vychovaná skautama. Takže tak se tam ještě byl ten skautský motiv, že stavili stany a no, jezdili na tábory a takový a takový. A tím pádem najednou po 15 přívězích najednou už, to bylo pořád, Fifinka vařila, Pinděl už byl vyhraněný, všichni byli vyhraněni a, a tak jsme si vzpomněli na toho Zádrhela a, a dali jsme ho jako svého úhlavního nepřítele. A na toho jste si vzpomněli potom, když už nebyla paní Štiplová nebo s ní právě? Ano. E Teďko? Na toho Zádrhela jste si vzpomněli kdy? Když už paní kdy? Štíplová no nebyla nějakým, nebo ještě s ní? Paní Štíplová s náma, pro nás udělala 180 příběhů napsala. Takže to ne, to, když bylo nějaké 40. číslo, tak paní Štíplová přišla s tím. Potřebuje mít, mít tam nějaký kontrast. Takže mohl bych říct, že to je jeho, její dítě. Ten Zádrhel. <laughs> zádrhel. Jasně. Ona sama měla přehled a sledovala zahraniční komiksovou tvorbu, nebo to vždycky uměla výborně vymyslet úplně originálně, bez jakýchkoli nápadů zvenčí? Protože Já myslím, tady za komunizmu. Že to že to bylo bez nápadů, bez, bez hmm. příkladů zvenčí. A ona sama byla trochu z toho nešťastná, že ten čtyřdílstech se v tý desátým pokračování vlastně tak vyvinul, že byl že když přišla mezi lidi třeba, nebo s dětmi, když byla nějaká beseda, nikdo nechtěl slyšet její básně, které byly nádherné. Ale chtěli, co zase bude v tom štěžlícku a proč se tam dali zádrhla. A t, no, prostě ty, ty, ty besedy se vždycky zvrhly v ten čtyř Takže to jako ona cítila jako trošku jako svoji křivdu, ale posléze se s tím čtyřdískem Takže... No a co vy? Vy jste hostem dnešní osobnosti plus, i když paní Štiplová, o té by se také dalo mluvit no. hodiny, ale nepocítil jste vy někdy, že je toho až moc, že jste až moc propojen s tou čtyřkou, s tím čtyřlístkem a že nic jiného vlastně se s vámi nespojuje? Já jsem ne, ne, neměl žádné trhání, že bych chtěl někam, jako, někam jinam. Protože, Ambice. Protože, Ambice nějaké. Protože od, mala, od malíčka, od deseti let jsem, čím chceš být syne, synu, synu? A já říkal, já chci kreslit kreslený filmy. A mě bylo deset, nevěděl jsem stejně, co to pořádně ještě je a t, ani co to obnáší, ale to byl jako můj jakýsi vnitřní popud prostě. Jako. No a ten, ten čtyřlístek je těm kresleným filmům nejvíc podobný. A vlastně od začátku i ty figurky, které jsou, tak jsou nakreslené takže mají jenom čtyři prsty. Oni jsou vlastně mrzáčci, protože už jsem si říkal, až to budeme klesit jako film, tak tam musí být jen ty čtyři. Pátej to, to překáží. Mm -hmm. ehm, a vy jste si teda splnil ten sen naprosto? Ehm, ano. Ano, ale taky už nejsem nejmladší. <laughs> ale, ale takže splnil jsem si ho vlastně dvakrát, protože jsme natočili e, první a druhý film. E, film mm -hmm. a, a Chystáte a třetí? Co? Chystáte třetí už? No, ne, ne, já... <laughs> Ptáte se na velice ožhavou otázku. Byl bych rád. Ale právě proto, že už teď vím, co to obnáší, tak ten film se točí tři roky. Tři a půl roku. A když budete mít, jako nám se stal u prvního filmu, hotovej, prodaný lístky, reklama venku a poslední doladění filmu a vyhořeli počítače, včetně prostě toho, co bylo vevnitř. A rok jsme to dávali dohromady a ta vostuda. No, takže vím, že se stávají takovéhle strašné věci, ale už i to, že tam eh, pracuje 15 lidí, máte k tomu strašnou zodpovědnost. Hmm. Jestli to kreslí, no a co? ano A to ještě... Takže já chápu, že to je, je, to, je to práce. A práce a břímě a vy si to možná no. už nechcete Takže te, tolik teď, brát na já sebe. Jsem, já jsem uh, v té pozici, že bych nejradši uh, jel do Třeskoprsk a tam se procházel a les po skalách a, a jezdil na koni. To by bylo nejkrásnější, co by mě mohlo potkat. Ale, ale mluví se o tom. Bylo, pane Němečku, od začátku jasné, že čtyřlístek bude úplně jako apolitický, že? To, když začal vznikat vlastně, začal vycházet už za počínající normalizace, takže... A ještě navíc vás vydávala panorama vydavatelství UV u středního výboru KSČ. No, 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 no. no. A na tuto otázku. Co, co říct? Jednou... Se nám podařilo trefit se do špatného datumu s vydáním. A to jsem e, s manželkou jsme byli v Německu, kde ta keramika se vyvážela ven, tam se to, ty stěny třeba se lepily a takový, takže jsem byl venku. E, tam jsem si musel nakreslit ten příběh, ale nemohl jsem se vrátit, protože výje, výjezdní doložky byly jednorázové. To znamená, že kdybych se vrátil a ta stěna byla polovice hotová, tak bych čekal třeba přes centrum, Bych čekal tři měsíce, než, než vás vypustí. Takže já jsem tam musel zůstat, musel jsem to nakreslit, ale jak to dostat zpátky. Takže jsem nakreslil ten příběh, dali jsme ho do obálky a ten galerista, pro kterého jsme to dělali, odvez na, na hranici a dal to Nějakému Týrákovi, prosím tě, hoď to takže, tady do schránky. Takže vedle. to jste ani nebyl vy, ani vy jste to nedával tomu Týrákovi, ne. jo? tu Černou sobotu. Já říkám pro posluchače, byl to díl Černá sobota, vy o tom mluvíte. A mělo to být 21. No, mělo to srpna? Vyjít. Nevyšlo to, takže jsem se za 10 dnů vrátil domů. Nakreslil jsem, když jsem se to dozvěděl, nakreslil jsem v rychlosti teda, ten příběh znova, takže vyšel a pak jsme se vlastně dozvěděli, v čem byl ten největší zádrhel, že to bylo první výročí vstupu z přátelných armád. Hm, takže si řekli Černá sobota, tak to je nějaký, nějaká divočina. No, takže to byl jediný problém, který jsme zažili předtím. Než, Řekněte než, mi, ne, pane Němečku, vy ani v tomto rozhovoru jste, jak jsem se dozvěděla, nechtěl mluvit o politice. Proč máte nějak osobně jste nastavený jako úplně apoliticky, nebo třeba chcete ochránit čtyřlístek? Ochránit biznis? Spíš čtyřlístek. My jsme rodina, Každý má jiný pohled na svět. A, a my jsme s manželkou jiný a, a mladý Taky a občas se i jako pošťouchneme a bylo by hloupé, kdybychom tyhle takovou takovou problematiku tahali do čtyřlízků, když uh -huh. už tam nebyla, kolik máme, 50 yes. let, 50 Dasneme. let vlastně, a, ale nebyl to záměr, nikdy jsme prostě k tomu neinklinovali, uh -huh. ani tenkrát, ani dnes. A řekněte mi, vy jste naznačil v rámci své rodiny ten generační rozdíl. A předpokládám, že dneska máte několik autorů, kteří píší ano, příběhy ano, ano. a asi také možná nebudou ve věku paní Štíplové nebo ve vašem, asi budou mladší. Ano. Dostáváte se někdy do diskusí o tom, jaké by ty příběhy měly být, co by měly reflektovat, protože dneska třeba mladší lidi můžou vidět situaci jinak než vy. Diskutujete o tom? Ne, nediskutujeme, na to není čas. <laughs> není čas, takže oni napíší a ani vy nemáte prostor na nějaké námitky. Prostě vezmete ten příběh, jaký je a kreslíte. Čas od času námitky mám, ale je mi to mladými rozmoveno. Hmm. <laughs> Já se chci zeptat na uh, téma, které je už roky populární a to je téma genderu. Fifinka je z těch čtyř jedna jediná žena, peče, vaří pro ty tři, pro Pindu, Bobíka, Mišpulína a ona je vlastně taková matka pluku a je tam v podstatě tradiční model. Málo kdy, i když někdy ano, jí i pomáhají třeba utírat nádobí Pindu, a to si vybavují a tak dál. Ale setkal jste se s kritikou feministek třeba z tohohle pohledu? Setkal. Poslední tři měsíce to slyším dnes a denně. Fakt. A považuji to úplně za hloupost. Prostě je to nesmysl, protože moje maminka dělala všechno, co maminky dělají. I seřhala mě, když jsem zlobil. A tatínek chodil do práce, staral se o tu rodinu a všecko to klapalo normálně. A nikoho nenapadlo prostě takové rozlišování takže čili jste zastáncem takového tradičního rozdělení rolí, jo? že Aho. muž třeba vydělává, nosí peníze a žena no, ne, se stará no ty, takhleto... to ani jinak nešlo no, ale, ale ne, ne, přeju každému aby žil svůj život a když se někomu chce žít prostě džentrově tak cože. No vám při kreslení často i vaše manželka žehlila, vidíte? to jsem se no, dočetla. No, no, no. To pořád platí, že vykreslíte, a ona žehlí? No ne, takhle, to, to už takhle to není, protože už mám ateliér, to byly taky doby, kdy jsme měli jednu místnost a, a dělali jsme všecko v té jedné místnosti. A vlastně kvůli tomu jsme se pře, částečně přestěhovali do těch severních Čech, do, do těch Cřeskou aby dítě, který se narodilo, tak nebylo v centru Prahy nebo nedýchalo zaprášený vzduch. Takže jsme se odstěhovali vlastně do té zříceniny, jak jsem říkal, ale už je přestavená, to už není zřícenina. Ale každý kámen, který tam je postavený, jsem vzal do vlastních rukou. A vy se snažíte to okolí samozřejmě leta letoucí promítat do toho čtyřlístku, že jo? Ne, bez zub, bez ne, děs a tak, ono tak ono al, se ale... promítá, ono se promítá samo. Ta Fifinka od začátku měla kamna, v kterých se topilo. To byli kam na mojí maminky, troubu a plotnu. Takže já jsem vycházel z toho, co jsem okolo sebe viděl, co jsem zažil jako malé dítě. A takže spíš tu naší moji rodinu jsem promítal do toho čtyřlízku. Takže tohle tento problém považuji za nešťastný, zbytečný a žijeme ve svobodné zemi, Bůh. Všichni mají možnost si žít život jak chtějí, což je krásný. Aha. A neobáváte se, že třeba ten vývoj ve společnosti jde tudy, že, že za nějakou dobu to třeba i těm čtenářům může připadat jako zastaralejší, řekněme, pohled na svět? Zeptejte se mě za rok, co to je džentrově a... A já vám řeknu, že nevím, a 50% lidí to nebude vidět taky. Je to je jenom módní záležitost, která teď vypukla a zase zmizí. Mm -hmm. A jinak řekněte mi, protože já jsem teda pochopila, že autoři napíší příběh a vy ho kreslíte a není mnoho času na nějaké diskuse. Ale pokračuje se v tom, že Myšpulín je ten vynálezce a ten, ten, ta postava, která se ráda zabývá kutilstvím a vymýšlením všeho možného. Nakolik se právě v Myšpulínovi promítá vaše, vaše povaha vaše záliby? No, já se v něm nepromítám, ale moje manžel říká, že jsem celý myšpulín. A to proto, že zase se zpátky na tu chalupu, tam je velký pozemek a bylo to nutno sekat. A, a v tom začátku ani jste nesehnala nějakou sekačku. Tak aniž jsem to sekal kosou. Pak pravda, tak, tak, a, tak já jsem si vymýšlel právě ty, ty stroje, které to měly sekat a, a oni vždycky jako ujeli tak jako do třikrát a pak to udělal škyčky, že já začal předělávat to. Takže, ale máme je do dneška takže až jednou budeme dělat v opravdickým muzeum čtyř lístku, <laughs> tak tam bude asi deset různých sekaček a, a těle těch vynálezů, který Jaroslav Němeček, Myš Půlí, postavil. Dočetla jsem se, že jste prý vzteklej, když dva dny nemalujete. Že se vstekáte, to říká vaše žena vstekám, Lucie. Vstekám, ale to jsem rád, protože já bych rád odpočíval a bohužel někdy je to zakódovaný, že, že jako, že, když, nemám jakoby co dělat, ale mohu sekat trávu na zahradě, ale tak, mám, tak jsem nervózní. Není to vsteklost. Takže dokázal byste bez toho čtyřlístku vůbec být? Dokážete ho vůbec někdy někomu předat? Syn je ředitelem, tak se taky musím zeptat, jak to je. Ale asi to, nebude to ještě jednoduchý. No. Nebude to jednoduchý. Rád bych měl nějakého nástupce a ale, ale syn se velice dobře stará o, o chod čtyřlístku, jeho paní zrovna tak, takže jsme tam zapojeni všichni. Máte pravdu, že v mém věku musím myslet na to, že dneska jsem, jestli to poslouchají, takže jsem se zastavil ve čtyřlístku a, a řekl jsem, Pavlo, to je paní mého syna, od prvního ledna nechci žádnou besedu. Jsem úplně zničený, protože nemám čas na kreslení. Takhle to vypadá. Takže jednoho dne takhle přijdu, už nechci nic. Uhum. A teď... Teď za pár dní, 22. prosince, se znovu otevírá Muzeum čtyřlístku, které bylo v knihovně v DOXech. Ano. A teď bude v prostorách zámku. Děkuji, že na co to se, připomínáte. Na co se mohou děti a jejich rodiče těšit? No, nejdřív řeknu, že zámek. Byl vybydlený, strašlivý. Když jsme tam přišli, tak to bylo nepochopitelné, že paní starostka DOX, těch Třeskoprsk, se rozhodla, že ho zakoupí, dostala ho za jednu korunu a další tři roky jenom na tom pracuje a pracuje. A teď jsme tam byli nedávno, je nádherný, podlahy jsou udělané, vykládaný. Že je tam výtah, <laughs> je tam výtah. Ne, je tam prostě, jak je tam vymalováno, jaké jsou fresky udělány a všecko. Opravdu to je neuvěřitelná změna. A jsem šťastný z toho, že tam máme tři místnosti. Pak je tam Mišpulínu v knihkupectví. A, a to teďko dáváme dohromady a 22. se to slavnostně otevře. Pravda, je to zimní sezona, takže to ještě bude asi tři měsíce, zavřený čtyři měsíce. Takže nebude a vánoční výlet, nebude možný? Vánoční, vánoční záležitost to jako bude. A no a teď co takhle poslední obrázky, které jsou na zdi. A tak, no prostě je to, ale je to moc hezky udělaný architekt, to udělala velice zajímavě, což je malér pro aranžerku a pro mě, mm. protože pardon, protože e, vymyslela, že tam budou tři ponorky mm. a te, do těch ponorek se musí něco dát, tak aby to ty děti viděli, aby si s tím něco mohli jako udělat, tak to jsme vymýšleli, na nakonec já jsem klesl do, toho, do těch kojí pozadí a mm. no. Poslední otázku Cíš mám na vás. Se. Mám na vás poslední otázku, pane ano. Děmečku. Vy sám jste řekl v jednom z rozhovorů, že čtyřlístek je droga. Tak. Že to je taková závislost. Je to tak. Já cítím, že i vy jste závislí <laughs> na čtyřlístku. Jste rád? Ano. Jste rád závislí? Jsem rád. To víte, že? Po těch 50 Vícou, letech, to naše děti... Těch 50 to let, to. co to pro vás znamená? Těch 50 let. No takže ráno stávám místo v 8, tak stávám ve 4, takže stávám ve 4, projdu celý barák, pustím si televizi, abych věděl, co se děje a pak, pak jdu kleslit, no tak já myslím, že moc velký ale změna to v tom není, no. Říká Jaroslav Němeček, hmm. ilustrátor a zakladatel, autor čtyř Já vám moc děkuji, že jste přijel z Třeskoprsk, až jsem do Prahy dostal. Na modu jsem toho moc, ale vynechal jsem asi 15 bodů, které jsem chtěl ještě říct. Mějte se moc Nikdy, hezky, děkuji. Já vám také děkuji naslyšenou a příjemný poslech dalších pořadů českého rozhlasu. Plus přeje od mikrofonu Lucie Vopálenská.